jsem na ostrově úplně sama? Ne, přijdem k Cože? Strašný hlad. Ježíš, oni tu rostou banány, to je ale nádherný štěstí. To není Chiquita. Miláčku, tobě to v té kuchyni tak sluší. Nikdy jsi nebyla krásnější, ano. Zkus jenom chvíli o obývák. Ne, to není ono. Jedině ta kuchyně. Já miluju, když otevřu troubu. A je v ní pečínka. Pohlaď ještě tu kuchyňskou desku. Od syka. Cože, ty mě podvádíš? Neměla jsi přijít později? Měla! Než jsem se z lesa vrátila dřív a zřejmě vás oba zabijí sekerou Fiskar! Ne, ta je tak ostrá, že určitě umřeme! Já mám takový vztek, že umřete, i kdyby to byla ta druhá! Ne, děti, nezoufejte. Tahle hrozně hodná paní mi pomohla a zajistila nám půjčku, takže na vaše vánoční dárky letos mám. Dárky. Ty dárky jsou tady v tom pytli, berte si. Díky této úžasné půjčce. Vy mi to tady pojďte podepsat. To jsou samý papíry, složenka, smlouva, papír, je tam něco tvrdýho. S tímhle vám sice nepomůžu, ne. Ale když takhle vás koukám, měl bych pro vás jednu věc. Mám tu 3 ženy, já jsem na ně sám. No právě. A nevíte, kdo už na ně takhle sám někdy byl? Ne, na tyhle 3 nevím teda. Tudíž pro vás mám tuhle maličkost. A co to je? Kondomy Durex. Ochrání vás za každého počasí. Ochutnej. Co to je? Já nevím. Já si máš vejkám. Dobrý to je. Chutná? Ale jo. Moc dobrý. Tady ochutná malým, stejně taky dospělý. Tady pro další pytlíka. Děkujeme. Když už jsme u těch pytlíků. Já bych se tady nerad zdržoval, jo? Zůstaňte! Zůstaňte ještě! Hezký večer! 2 750 453 korun splatný k zítřku. To maminka nemůže nikdy splatit. Ale my ti, mami, pomůžeme. Jo. Výborně, prodám děti. Tak děti, maminka asi půjde do práce. Je to tak. A teď se takhle vtipně hezky chytneme a řekneme si, proč se to stalo. Stalo se to proto. Já si prostě myslím, že se o tebe dost nestarala. Že furt si chodila... Já si myslím, že furt mám v ruce tu sekeru. Já myslím, že kdo má sekeru, má pravdu a já jsem se starala dost. No, tohle nevyřešíme, děvčata. Tady se obávám, že... Mediace nepomůže. No nic. Jdu pokácet nějaký stromy. Třeba se u toho uklidníš. Rozbiju hubu někomu jiným. Tak co si uvařila, miláčku? Nebudeš tomu věřit? Nebudu tomu věřit, že jsi uvařila? Já se pokusím uvěřit, že i ty si dokázala v kuchyni siko uvařit. Vajíčka natvrdo. Barán vedle baránu. Tohle je snad baránový ostrov. Ale ani jedna